Jsou ty tvoje zkušenosti takový, že líp dokážeš odhadnout, nakolik je ta situace nebezpečná? Ti Rusové jdou po těch nových, když vidí někde označení pres, tak prostě jdou po něm? Nejenom po sanitkách třeba, protože si myslí, že to je kamuflovaná sanitka. Co na Putinovi pořád nechápeme? Pohodový poslech vám přeje Birne, generální partner podcastu. Získejte svobodu pohybu s operativním leasingem Birne bez omezení najetých kilometrů. Birne. Jednoduše v pohybu. Já jsem Filip Titlbach a tohle je Studio N. Celou epizodu najdete na webu herohero.co/studio-n a dostupná je taky všem klubovým předplatitelům a předplatitelkám deníku N. Moc všem děkujeme za podporu. A se mnou ve studiu je válečný zpravodaj Českého rozhlasu na Ukrajině Martin Dorazín. Martine, vítej, ahoj. Dobrý den, díky za pozvání do N. Víš, co by mě zajímalo? Mě by zajímalo, jestli máš pocit, že pro tebe osobně je cena lidského života jiná, nebo má jinou cenu, než pro lidi, kteří nepřihlíží zabíjení. Určitě. Já jsem o tom spoustukrát přemýšlel, když se mě na to ptali právě na to, jak se změnily ty hodnoty. Vlastně ta válka mění lidský chápání a ten hodnotový systém a pohled na svět vlastně celkový. Nejenom tahle, ale i všechny ty předchozí konflikty. A mám dojem, že je to lidské utrpení samozřejmě změní, nebo to, co tam vidíš, tu hrůzu a to ničení země, tak ti to přehodí pořadí vlastně docela silně. Víš, které věci jsou důležité opravdu, nebo si myslíš, že to víš, a které už jsou podružné. A to pomáhá strašně při rozhodování, že prkotiny necháváš stranou a spoustu věcí se dá zařadit v podstatě do této kategorie. Takové ty běžné starosti vlastně nejsou vůbec starosti. Je to prostě, se kterými se v Česku potýkáme, jako lidi, novináři, prostě občani České republiky, tak nejsou pro mě až tak důležité a myslím si, že jsou řešitelné, když se chce, na rozdíl od situací válečných, které prostě ty, na které nemá žádný vliv a nemůžeš nějakým způsobem si říct, že tohleto nějakým způsobem zvládneš a že ta země to zvládne, protože to nevíš, asi vystavený úplně jinému vlastně pohledu na, nejenom na tu zemi, ale na svůj vlastní život. To je zajímavý. Já jsem člověk, který nikdy neviděl mrtvého člověka. Ani ve filmu? Ve filmu, jo. Dokumentární, myslím. Ne v realitě. Ty víš, kolik jsi viděl mrtvých zabitých lidí na Ukrajině? Já už ani vlastně nevím, kolik jsem jich takhle viděl zraněných, asi hodně těch mrtvých, když nejsi přímo na linii nebo přímo tam na místě v epicentru výbuchu, tak taky za stolik nevidíš. Ona policie víceméně to velmi rychle uzavře to místo, takže pokud tam nemáš přístup, ale vidíš, jak je třeba odnášejí, nevíš, jestli jsou zranění nebo mrtví, prostě na těch nosítkách zahalení, roztrhaní, takže já to nemůžu, ani já to ani nepočítám, není to asi tak pro mě důležité. No, počkej, ten počet, není to, myslím. No jasně, ale mě vlastně zajímá, jestli ten tvůj pohled na to je potom už otupělý, jestli tvůj pohled na první mrtvá těla byl jiný, než ten, který vnímáš teď po těch letech té velké invaze. Určitě je jiný, já otupělý, nevím jestli, protože vždycky to vyvolává vnitřní emoce. Takové ty první mrtvoly jsem viděl, nebo umírající lidi v Jugoslávii při nějakém srbském útoku na Karlovac na počátku 90. let, když jsme tam přijeli s Jitkou Obzinovou, tehdejší zpravodajkou rozhlasu a později televize, tam a našli jsme člověka, který byl ohořelý pod autem někde nebo u auta, ale on ještě nebyl mrtvý, vlastně z toho těla ještě zbyl takový vlastně škvarek, který a to oko ještě se dívalo a my jsme mu nedokázali nějak, tomu už nepomůžeš. Ten člověk do několika vteřin umře. A tak to byl asi takový hrozný ten první zážitek, je vždycky příšerný a navíc, když je to zraněný člověk, kterému můžeš pomoct, jako jsme to dělali třeba s Ivou Zímovou na Ukrajině, tak je to fotografkou výbornou, tak je to taková naděje, že ten člověk přežije, ale když už vidíš, že ten člověk nemá sebe menší šanci a ještě je trochu živý, tak to bych nepřál fakt asi ani nejhoršímu nepříteli. Je tohle zkušenost, která v tobě otevírá to téma vlastní smrtelnosti?
nad tím ani tak nepřemýšlím a tam se to může stát komukoli, než ješ tam na Ukrajině úplně sám v nějakém vákuu, ale jsou tam miliony lidí kolem tebe v té zemi a může se jim to stát také, když ta raketa přiletí, nebo dron spadne, nebo teď ty letecké bomby, minometný granát, dělostřelecký granát a tam si všichni to nějakým způsobem uvědomují a musí s tím žít, že to nebezpečí tam je někde větší, někde menší, ale je všude po celé zemi. Nedá se říci, že by se dalo někde schovat, takže to, ten pocit smrti tam je, ale pro mě není nějaký paralyzující. Nemáš strach? Nemáš obavy o svůj život při tom reportování? Každý má strach a je to absolutně normální reakce organismu, kterou do značné míry nemůžeš kontrolovat, ani by se to nemělo, protože to musí mít nějaký průchod, musí to mít nějaké projevy. To tě vlastně, to tělo upozorňuje a mozek ve spolupráci tedy s mozkem tě upozorňují, že ta situace je nebezpečná. A teď jde o tu reakci vlastně, jak se to tělo samo k tomu zachová. Já jsem viděl lidi, kteří byli strnulí třeba, že nemohli se pohybovat ani, nebo byli, se roztřásli a teď to nešlo zastavit a oni to neuměli kontrolovat. Byli poprvé zřejmě v takové situaci, to byl jeden ukrajinský novinář, kolega, se kterým jsme jeli do Vuhledaru, který natočil záběry, když tam jsme museli zalehnout s Olegem Tkačenkem, protože tam lítaly minometné granáty kolem. A my jsme nějak doběhli do nejbližšího vchodu, do paneláku a on se úplně roztřásl a bylo vidět, že to tělo prostě ho zradilo v tom momentu. A to se nesmí stát, aby prostě ten organismus tě zradil, protože to je pak ještě horší. No to se nesmí stát. A jak reaguje tvoje tělo automaticky v takových situacích? No, že chce cigaretu. Ale utíkáš? No, nezamrzneš? Když, ne, nezamrznu, to je... Zdrhneš a zapálíš se. Normálně někam se schovat. Automaticky hledáš, kam se schovat. A nad tím teda aktivně přemýšlíš, když už někam jedeš, jestli je tam místo, kde se můžeš schovat, kde potenciálně je prostě nějaký úkryt, kdyby se něco... No, nejhorší schovat? Jsou takové ty plochy mezi baráky, mezi paneláky, otevřená prostranství, kde přes která musíš nějakým způsobem se dostat do toho bodu dalšího, kde čekají lidi někde ve sklepě na pomoc a na všechno možné, tak překonat tady to, ten otevřený prostor, co nejrychleji přeběhnout, ale stejně tam jsou teďka drony, které tě vidí, což je velká změna oproti počátku konfliktu, kdy tohle tam nebylo. A teď už, proto už se taky nepouštíme do těchto situací moc, nebo snažíme se tam být co nejmíň, hlavně s Olegem Tkačenkem, ale i s jinými humanitárními pracovníky tam, a zaběhnout někam a nezdržovat se tam víc, než je nutné. Dřív jsme tam byli třeba několik hodin, protože jsme věděli, že to ostřelování se momentálně odehrává, ty boje někde na okraji města, vzdušnou čarou kilometr, dva, že to epicentrum je tam, že není teď v této chvíli ve městě nebo někde kolem nás, ale když se objevily FPV drony, First Person View, které to okamžitě můžou zautočit nebo navést na tebe nějakou střelu přímo na tebe, protože mají ty souřadnice, a vidí to a ten vlastně operátor to vidí online, všechno vidí tebe. To je obrovská změna situace. Tak to je šílená změna situace, velmi nebezpečná a proti tomu je jediná ochrana, to jsou RABy, prostředky radioelektronické ochrany, radioelektronického boje, které jsou ovšem strašně drahé, to stojí několik set tisíc, takový přístroj, který umí měnit frekvence, protože ty frekvence se dají velice snadno odchytit a pak už to nefunguje vlastně jako ochrana. Nemáš, ne, jako reportér. Ne, to je na autech hlavně, to se nedá sebou ani nosit, nebo nevím, že by bylo nějaké takové přenosné, možná jsou, ale hlavně na auto, aby to auto nebylo, nedostalo zásah. A teď, když seš tam v tom místě, tak po těch letech, vlastně už letech, tak už poznáš, co za raketu nebo jaký typ rakety letí. Jestli ten dron, který tě vidí, je nebezpečný, nebo jestli tě jenom špehuje, jestli, jak daleko je třeba ta frontová linie, kam až se okupanti dostali. V tuhle chvíli už jako jsou ty tvoje zkušenosti takový, že líp dokážeš odhadnout, nakolik je ta situace nebezpečná? No, nepoznáš ty rakety, která letí. No třeba podle výbuchu, jak je to daleko? Jak je to daleko, plus minus, ale to závisí taky na počasí, na směru větru. Na tom, jaké jsou tam překážky, ten zvuk se odráží v těch panelákových ruinách, v těch měst na východě, takže není úplně jasné, odkud to přichází. A nad tímhle aktivně přemýšlíš?
Co to znamená, tenhle výbuch? To, tak mozek si to sám analyzuje, jak je to daleko hlavně. Počkej, kdybych slyšel výbuch, tak zdrhám někam, nevím ani kam. No, tak, vím, když už slyšíš výbuch, tak už to už je dobře, protože to už tě nezasáhlo. Ale když ho neslyšíš, tak to je horší. Ale takové klasické v Jugoslávii se hodně používaly minomety, tak to slyšíš ten svist toho granátu minometného a máš chviličku, aby se schoval. A teď už je to ty prostředky. Jak dlouhou chviličku? Pár sekund prostě, jako, protože nevíš, jenom slyšíš. Moc času na to, aby se schoval. No tak někde je nějaký dům, vchod, auto, nějaký strom, překážka, nějaká malá stavba, nebo prostě stačí jenom obrubník, nějaká prostě, nebo zeď betonová, někde se aspoň k ní tam přisednout a aspoň z jedné strany to chrání, tak tam to, je, tam to poznáš, co letí. Potom salvové raketomety, to taky slyšíš, protože to má tu kadenci toho raketometu, ale raketu nepoznáš, protože to v podstatě ani neuslyšíš, nebo uslyšíš, ale to je dobře, když už tedy je ta exploze, jak jsem říkal. Dělostřelectvo taky je používané, všechny tyhle ty konvenční prostředky to Rusko má a využívá. A to je hrozné, ty dělostřelecké granáty ve městě proti městu, to je vlastně to nejhorší, co může pro to město být. A teď jsou to ještě navíc ty letecké řízené klouzavé bomby, které Rusko zdokonaluje neustále. Ale tam odlišná je situace v těch městech na frontové linii, tam nemáš žádný signál telefonní, to nesmí být, aby nebyli ti vojáci odhalení prostřednictvím toho. Ale pak už dál ve městech v Oděse, tam kam padají teďka rakety, Charkov nejvíc, další a další, spousta dalších měst, žádné město není, Sumy třeba na severu, Černihiv a podobně, tak jsou aplikace v telefonu, se přihlásíš na nějaký místní telegramový kanál, který má informace většinou od vojáků, od protivzdušné obrany je získává, anebo je to přímo některý z těch vojáků, který to dává tam anonymně samozřejmě, na tu síť, takže vidíš v případě, nejdřív je poplach a potom se podíváš a když napíše, to jsou třeba drony, které jsou tranzitem, jak to bývá v Oděse, že většina z nich přeletí Oděsu, tam se je pokoušejí sestřelit, na to zastavit jejich let, většina jich přeletí, letí do centrální Ukrajiny, na Mykolajiv třeba nejčastěji tam, tak víš, že můžeš dál nakupovat v obchodě, že to jako není velké nebezpečí, ale když už je raketa odpálená, letí tam minutu a půl z Krymu a ten cíl je Oděsa, Oděska a to pobřeží, tak to už je situace, kdy se jdeš schovat. No hele, když se bavíme, ty seš rozhlasový reportér, to znamená, že pracuješ, funguješ, přemýšlíš často, nebo musíš přemýšlet ve zvuku. Teď se bavíme o Ukrajině a o tom, co vlastně zvuk ukazuje za nebezpečí, jak ho tvůj mozek potom vyhodnotí. Teď, když jsi na pár dní v Praze, no, jsou tady zvuky, který ten tvůj mozek přesvědčují o tom, že jsi v nějakém nebezpečí? To znamená, ty třeba mluvíš o té kadenci různých zvuků, svištění, sirény třeba, dejme tomu, poplachy, to, že někdo, já nevím, zvýší hlas na ulici a tak dál. Na sirény my jsme zvyklí na sirény. Každou středu, ano. Někteří, ne, na Ukrajině. Jo, takhle. No ale právě, takže já se bavím o tom Česku. Teď, když jsi v Česku, jestli ti připomínají zvuky tady válku, jestli ti v tom připomínají mozku. Pořád, no, nějaké takové temné jakoby exploze. Teď jsem slyšel sirénu, která nebyla sirénou, protože se mi to jenom zdálo, že něco, nějaký zvuk, který se tomu podobal, tak to zbystříš a máš, jako šáháš po telefonu, podívat se, co letí, kam to letí, odkud to letí, jak rychle to přiletí, zhruba plus minus. Ale tvůj mozek se přenastavil na válku. Jsou to další, no to je potřeba, protože to je obranná reakce. Kdyby se nepřenastavil, tak je to špatně. To mají všichni lidi. Teď jsme byli s rodinou Olega Tkačenka na loďce, kterou nám poskytl náš kamarád Eugen Kukla, známá pražská postava. Všichni ho znají zřejmě v Praze, on zná všechny a má takovou pramici nebo člun. Jeli tedy kolem Karlova mostu a ty děti si museli na sebe oblíct ty záchranné vesty, kdyby se něco stalo, nedej bože. A teď, když jsme viděli ty složené vesty tam u té loďky na tom molu, tak všechny nás napadlo, že to jsou neprůstřelné vesty a ty děti už okamžitě k ním přišly a začaly si je navlíkat, že teda to musí jako mít ty neprůstřelné vesty a oni to byly normální prostě nafukovací vesty. To je ta první reakce. A aby jsme vlastně, manželka Olega mi to taky říkala, že nějak, která je tady s nima samozřejmě, tak říkala, že jí to taky napadlo. Aha. Že první, co jí napadlo, že to jsou neprůstřelné vesty.
Tak to je asi, to ti teda funguje mozek správně v tom případě. No. Tohle je potřeba, aby si přežil sebezáchovně. No, určitě. I v případě, že prostě nehrozí žádné nebezpečí. Prostě i v místech, které jsou naprosto bezpečné, ten mozek radši funguje tak. To je taková podvědomá reakce. A co intuice? Jak funguje intuice? Co to vůbec je? Co to vlastně vůbec je? Co je intuice? Intuice je strašně důležitá a hlavně, když je podložená nějakou další předchozí zkušeností, ona ti napovídá, aniž bys musel dlouho přemýšlet a analyzovat tu situaci, co je bezpečné a co není bezpečné. Tomhle je dobrý mít vlastně. Já myslím, že jo, no, že člověk to dokáže už velmi rychle vyhodnotit, aniž by nějak musel opravdu se zastavit a teď uvažovat, jestli to takhle je nebo není. Prostě tam ta reakce musí být rychlá. No a stalo se ti někdy, že jsi podcenil tu situaci a zachoval se jako mimořádně riskantně? To nevíš, každá situace je riskantní. Jestli jsi to podcenil nebo nepodcenil, co jsi mohl udělat jinak, mohl jsem zůstat ve Varšavě a tam asi by mi nic nehrozilo. Ale Počkej, takže jsi třeba vrhnul na Ukrajině do nějaké situace nebo šel si do nějakého místa, pak si dorazil domů do svého bytu a řekl jsi, já jsem ale vůl, tohle jsem fakt neměl dělat. Ne, to jsem si asi nikdy neřekl, protože nemá smysl se takhle obviňovat, když s tím nemůžeš nic dělat. Vlastně ta situace je dynamická, ona se vyvíjí. Ty nevíš, do čeho jdeš nikdy vlastně. Zdá se ti někdy o válce? Ne, mně se takové jako nějaké sny o válce nezdály snad ani jeden. Teď už těch snů je míň, protože člověk asi hodně spí, tak nějak tvrdě. Jednou jsem měl dojem, že přiletěly nějaké rakety, že jsem je slyšel, ale to nebyl sen, to jsem slyšel zřejmě, mozek ucho v noci slyšelo ve spánku nějaký podobný zvuk, tak to vyhodnotilo jako raketu. Probudil jsem se, podíval jsem se, nikde nic, vlastně nebyl ani poplach, takže to se mi zdálo, ale nebyl to sen. O tobě teď vyšel, Martin, dokument, který se jmenuje Válečný zpravodaj, Válečný reportér. Zpravodaj. Válečný zpravodaj. Já jsem ho viděl v Jihlavě, název se nepamatuju, ale viděl jsem ho. Ale ten dokument vlastně sleduje tebe při tvojí práci toho válečného zpravodaje na Ukrajině pro Český rozhlas. A je tam takový moment, kdy tam jsou různé prostředy, tam sedíš v takové jako potemnělé ulici, kouříš cigaretu. A já ti budu parafrázovat, protože si přesně nepamatuju ta slova. Ty tam vlastně říkáš něco ve smyslu, že některý večery vlastně musíš být sám se svojí hlavou, aby si zpracoval všechno to, co tam prožíváš, všechno to, co jsi tam viděl. Co to v praxi znamená, to zpracovávání toho prožitku takhle večer, když tam chodíš s tou cigaretou po těch ulicích? Co se ti odehrává v té hlavě? No takové to ukládání někam do nějakých slotů těch všech informací. Tady v Praze, v Česku teďka, když jezdíme s tím filmem Válečný zpravodaj a děláme rozhovory, bavíme se s lidma, máme spousty organizačních věcí ještě na starosti kolem toho, tak mě to vadí, protože já už jsem zvyklý prostě na, že člověk musí být hodně sám nebo potřebuje takový absolutní klid, aby si to sedlo, aby se mu to tam nějak prostě poukládalo, a tady je strašná spousta rušivých různých podnětů a vlivů a mě to vadí, já už chci zpátky do Oděsy, já si sednu na balkon třeba a tam jako se díváš, něco děláš, staráš se o kytky, něco promýšlíš a ono se to tak postupně prostě dává do nějaké takové, do klidu vlastně, jo? Že nejsi nervózní a tady já jsem pořád nervózní, protože něco nestíhám a tam něco zapomínám a ještě jsem nezapomněl na tenhle rozhovor. To se taky mohlo stát a je to potřeba prostě si sednout a to tak nějak usadit v sobě. A pak se cítíš líp? No, to strašně uklidňuje. A to fakt nechceš mít kolem sebe žádné lidi, protože by ti vadili. Uh-huh. A ono, když si to nesedne, tak to tam pořád někde je a pak ti to psychicky vadí, protože víš, že ještě jsi něco jako nepromyslel, nezhodnotil jsi to tak trochu nějak, nemyslím nějak cílevědomně, analyticky, ale jenom si to tak jako poukládat v paměti a nechat to být. No. A tyhle večery znamená to i jako pouštět emoce, protože předpokládám, že tyhle všechny situace, tyhle všechny zkušenosti a prožitky musí v člověku, jak říká, už jsme se bavili třeba o tom strachu, obavám o svůj vlastní život, nebo o těch šílených věcech, které člověk vidí, asi je mu i smutno, asi je třeba někdy vzteklej, předpokládám, na ty okupanty. A tak jakože předpokládám, že máš v sobě spoustu nahromaděných emocí i z toho, co tam prožíváš, je tohle prostor pro to jako pouštět ty emoce,
tyhle ty tvoje večery s cigaretou? No já, mě není ani nějak moc smutno. Ten vztek, ta zlost tam je, protože s tím bohužel asi nemůžeme nic moc teď dělat. Můžeme samozřejmě, kdybychom Ukrajině poskytli daleko větší pomoc a podporu vojenskou, než má v této chvíli. A to je taková bezmoc a vztek, že jí pomáháme málo a že ten Rus je čím dál tím agresivnější, protože to ví, využívá, zneužívá toho a že by se to dalo té Ukrajině daleko lépe pomoct a my to z nějakého důvodu neumíme nebo nechceme. No a tyhle emoce pouštíš nebo ne? Nebo si je necháváš v sobě? No, ne, to a ženou tak... tě, abys třeba dál pracoval? No to je spíš takový motor, ten motor. Vztek. No. Ta zlost. Chodí váleční reportéři na terapie? No někteří možná chodí. Ty ne? Já na terapie nechodím, já na ně moc nevěřím. Aha. Protože tak jsem tam dlouho a není to první válka a tak nějak si s tím snažím poradit sám. Takže mám takové prostě svoje metody, no, odreagování se a fungují. Tak zatím jsem se nezbláznil. Nemám žádné deprese, spím normálně, jím normálně. Možná i komunikuju normálně. A prostě pracuju. Zatím nepozoruju, že bych, ale možná, že člověk to sám nedokáže odhadnout, jo, ten moment, kdy bude potřebovat nějakou pomoc, ale to by asi okolí nějak řeklo. Ty jsi v tom filmu taky řekl, že tahle práce se vlastně nedá moc skloubit s rodinným životem. Proč ne? Nemůžeš tam přivést děti. Třeba, protože to bys je ohrozil, nebo nějaké blízké příbuzné ani vlastně na návštěvu, i když jako já je tam tahám, říkám, jako někteří mi příbuzní mají dobrodružnější povahu, tak by jako rádi přijeli, tak možná, že přijedou, ale nastálo jako tam mít nějaké lidi své, tak to bych asi neudělal a to je prostě taková, já to jako necítím jako nějakou daň, že bych o něco přicházel, protože jsem si to tak sám vybral, nikdo mě k tomu nenutil. Kdyby mě k tomu někdo nutil, tak bych asi by mě to nějak mrzelo, nebo by mi to vadilo, ale takhle mě to nemrzí, protože to je všechno to moje rozhodnutí. A proč jsi to vybral? Proč jsi vybral tuhle práci před, když to takhle položíme před sebe, před tím rodinným klidným životem v bezpečné zemi? No, tam je asi takové to, jednak jde o Ukrajinu, no, která je mi blízká, vždycky mi byla, a jednak jde o tu profesi, kterou prostě nějak mám rád, když jsem tam, kde se ty události, i když děsné a strašlivé, ale přece jenom události historické dějí a že je vidím vlastníma očima, že můžu to zažívat s těma lidma, kteří tam jsou. Já nerad moc dělám rozhovor s politikama, protože ti mají svoje nějaké zájmy a vždycky... Mm-hmm. Já jsem jí dělal spousty, naučil jsem se to, jednou dobu mě to i docela bavilo, je trošku provokovat, vyvádět je z míry, aby mluvili trošku jinak, než jak jsou naučení, nebo jim jejich PR manažeři je naučí koučové prostě. To mě bavilo, ale si bych to nechtěl dělat celý život, protože si myslím, že ta novinařina, kterou já mám rád, je aktuální, což rádio na Český rozhlas umožňuje, elektronická média. Já nejsem člověk do novin. Mě nebaví čekat, až to za dva týdny vyjde, nebo pak jako s tím, když už děláš něco jiného. Mě baví ten přímý kontakt s moderátorem ve studiu, když děláme hodně vstupů, z reakce na sociálních sítích, reakce na reportáže, točení reportáží. To mě na tom strašně baví a jako nejsem takový kancelářský typ novináře, který je taky potřeba, no komentátoři třeba, analytici, tak já bych to asi nemohl dělat. Trošku tě chytnu za slovo, jo? Protože tak já mám taky rozhlasovou zkušenost, takže vím, že třeba když člověk natáčí reportáž, tak to nějakou dobu trvá, to znamená, není to hned, není to takové to zveřejňování okamžitě informace, ale než se to všechno zpracuje a pustí do toho vysílání, tak uběhne nějaký čas. Do toho ještě, a to říkají mnozí zahraniční, především teda západní reportéři, kteří mají nějakou morálku, tak hovoří o tom, že třeba pouští některé informace se zpožděním, aby prostě neohrozili ty lidi tam, aby neohrozili ukrajinské vojáky na tom místě. To znamená, že předpokládám, že i ty musíš občas čekat s nějakou reportáží. Ne, vždycky se čeká s tou reportáží pár dní třeba, nebo i díl, když je takže taková nadčasovější. Takže ne vždycky to jde hned. Ale ty vstupy jsou vždycky v tom reálném živé čase, vstupy. Ty se nepřetáčejí.
No a pokud je o to rozhodování, co pustit, co nepustit, tak to je strašně důležité, protože neohrožuješ jenom sebe, ale ty všechny kolem. A na to je dobré vždycky myslet, to je jedna z těch věcí, která je hrozně důležitá. Já někdy měním jména těch lidí v reportážích, aby oni nebyli v nějakém nebezpečí, protože třeba mají nějaké příbuzné v Rusku, nebo nějakých jiných důvodů je to lepší prostě změnit. Jenom když se ten člověk výslovně přeje, že chce uvést jméno, příjmení, tak to udělám, ale většinou jim, ono je to uklidní, já jim řeknu, já vás, není to televize, nikdo vás neuvidí, i když máme fotografie a videa také na stránkách Českého rozhlasu, na sociálních sítích taky, tak je to strašně otevře potom a já jim řeknu, tak nebojte se, já vám vymyslím jiné jméno, nebudete ale Olena, budete Ludmila třeba. A ten kolektivní Putin sleduje, co se píše nebo co se vysílá v západních médiích? Jako snaží se podle toho potom strategicky rozmístit třeba svoje jednotky? Tak poslouchá Rus Český rozhlas? Já si myslím, že poslouchají, jestli sledují média. Rusové jsou v tom, jsou snad nejlepší na světě ve sledování v této formě vlastně války informační a samozřejmě všechno sledují, analyzují, mají na to ty své štáby lidí, informatiků, mají na to programy, které jim to už vyhodnocují, vlastně takový předvýběr dělají. Víme o té fabrice trolů, která se zabývala zase šířením těch informací, jsou tam jiná zařízení, která je sbírají, vyhodnocují, to fotografie různě, tam jsou velice přísná pravidla na to, co vlastně fotit, natáčet a kdy to zveřejnit a hlavně co psát s ohledem na to, aby se neprozrazovalo to, co by ruské straně mohlo pomoci. Kdyby se měl popsat jeden, dva příběhy z Ukrajiny za tu celou dobu, co tam seš a sleduješ tu velkou invazi, velkou válku, co ti uvízlo v hlavě? Celý díl si můžete pustit na herohero.co/studio N a dostupný je taky všem předplatitelům a předplatitelkám klubu Deníku N. Moc všem děkujeme za podporu. Novinář je součástí pro Rusa, novinář je nepřítel. Stejně jako ten ukrajinský voják. To není zasahování do událostí, to je prostě pomoc, kterou musíš vlastně poskytnout. Jsi optimista, co se týče toho, jak dopadne válka na Ukrajině?